Vážení přátelé, do konce naší kampaně na Hit-Hitu zbývá jenom několik dní a vybrali jsme už 250 000. Dalších 250 tisíc ale ještě musíme vybrat. Stačí, když každý z vás, kdo si pustí tohleto video, přispěje 100 korun. Pokud se to povede, mám pro vás 3 odměny, 3 věci, které jsem schopný udělat. Klidně s ním žížalu. Nebo půjdu do libovolného divadla v České republice a na závěr představení budu tleskat ve stoje. To divadlo a to představení vyberete vy. A nebo poslední varianta. Dostali jsme dotaci z Olomouckého kraje na rekonstrukci těchto prostor 700 tisíc. A tu dotaci mám mít slavnostně podepsat. Jsem připravený jít podepsat smlouvu o té dotaci převlečený za Harryho Pottera. Je to na vás, co vyberete. Každopádně nám pomozte a pojďme spolu dokázat hodně velkou věc. Díky za podporu.